Takže takhle může vypadat auto v polovičce závodu. Budu, no. V polovičce závodu už se skoro nedá řídit. No tak, pojďme se podívat dovnitř. Odděláme sponky. Překvapení. Tak, takhle to nějak vypadá. Vidíme zhruba kilo bahna navíc. Čtvrt kila v karoserii. Zbytek v autičku. Celé ramena zanesené. Nějakou drobnou očistu si to auto určitě zaslouží.